bylo, takže po druhý už nebylo nic. Pohodě. Pěta. A ještě želvu dávám na svůj kulíček, že já tam mám malou devku jenom. Zkusíme tam dát ty penky, ty se tam nepoužívají vůbec, no tanci nepotřebujou, tak... Power infusion. Bije mi první. Pecek umávačko. Fialo ještě heal. Nebo sok teda. Bude nová miasma, sokujte. Noví lidi sok, pak budete odbíhat. Ať mají full. Odbíháte. Sok fialovou. Mám. Bíjí mi první. Už nesokujte nic, bude nová miasma. A sok, jo, 5 sekund mávečko. Fialovou, zelenou. Fialovou. Souk ještě ty lidi. Fialovou, pořád souk, to healer. Umře. Odbíjáte. Self death, kučono. Jste zpátky, bíme zase za tři. Jsou ty lidi, fialovou šutou ve první odběh. Bosu pryč. Bobby Kror. Můžu na fialu. Levem ze srdečka, MZ to půjde čenal. 3, 2, 1, bude spread. Beam je za 5. Co je zlo? Pět sekund BAOčko, oranžovou žlutou souk. Tady mají full ty lidi. Nasoukujte něco a potom už bude nová miasma. Nová miasma. Souk ty lidi, budete odbíhat. Odbíháte. Power. Pěkně. Posadíte zpátky. Máš power infusion jenom. Mám. Bobíme. Ještě, ještě nasoukujte nic, bude nová miasma. A souk, jo? Bude 5 sekund na ovečko. Nice, máme full. Souk po ovečku, budete odbíhat. Odbíháte. Drog shout. Malfe imunita nebo něco. Zdět. Nová miasma. Bíjí mi první. Beru. Doskoukujte, jo? Všechny potřebujeme up. Zelenou, žlutou. Bo se beru pryč. Budeme odbíhat, jo? Druhej explorer. Vrazi se na spread. 3, 2, 1. Zase to samý. Bím je první. Ahojčko, dosoukovat fialovou žlutou, fast, 5 sekund. Nice. Po ahojčku znova jsou ty lidi, budeme odbíjat za 5. Ok, nový lidi to mají. To je trošku timer mimo. To full. Pojďte souk, fialovou, oranžovou, všechny marky potřebujeme up. Beru. Dobrý, už nic nesoukujte, nová miasma za 5. A teď potřebujeme ty nový lidi, za 5 sekund BAOčko. Nice, máme full. Dosoukujte ty lidi a budeme odbíjat za 5. Zelenou, žlutou. Just immunita. Potom bude power infusion. Dotážu tohle. Bíjeme první. Bacha nabíjeme, máš tři u sebe, jo? Jsou tři u sebe. Beru posu pryč. Budeme odbíhat. Bobby Kror. Chanel Creo. Potom máme power infusion,
Připravte se na spread. Bez spread první. Vím je za 5. Vodopadky a druhý. Můžem. Petr Sokolat lidi má 5 sekund. Jsou všechny marky. Oranžovou, žlutou. Oranžová, žlutá umře. 3, 2, 1. Nice. Nová miasma, neskouk kde nic. Noví lidi jsou, budeme odbíhat za 5. Omik, priznám. Odbíháme. Personál devky, jestli máte na tenhle odběh lehký. Jsou ty lidi, oranžovou, fialovou. Vím je první. Mám. Už nesoukujte nic, bude nová miasma. Vím je si hlídejte. Nová miasma, souk a 5 sekund na ovečko. Pojďte, potřebujeme všechny. Jestli nemáte staky, souk. Půjde aura na ovečko. Tak a sova znova fialovou souk ještě a budete odbíhat za 5. Odbíháme. Šauta Gudroch tady. Nová miasma, nesoukujte už ty lidi. Nový jo, souk. Vím je první zase. Mám. Zapomeňte si potky, další věci, co beru dáváte. Beru pryč. Budeme odbíhat, čtvrtý odběh. Explorer. Tunnel Analytica MZ. Chováte daleko ty kudel. Nerestakněte se, bude spread, nová miasma. 5 sekund výjimy. Insta rez, jo, kdo umře. Výjimy první. Bacha, když ten boss, jo? Já posunu ještě, on co zastalo. Jsou ty lidi? 5 sekund na ovečko. Žlutou, zelenou. Je. Yeah. Good job. Time za tu kryl pod boss ještě. Time za tu. Nice. Jsem se lek. Jsem se lek, že nás to vypadá. Dal jsem dvě flašky, to víš, proč jsme zabili. Absinthe zbraň na komenta, i nece.